Hurtovnice, krabice od mýdla anebo svišť. To všechno jsou přezdívky pro legendární sportovní stroj s názvem minikára. Tato mašina byla v Československu jedním z fenoménů minulého století. Láskou k ní vzplanuli nejen děti a otcové v podobě pohotových mechaniků. Na nějaké ty odřeniny se nekoukalo. Dnes jsou minikáry bizarním sportem na okraji zájmu. Jak správně tušíte, je to vášeň pro opravdové srdcaře, která dokáže pohltit celé rodiny napříč generacemi. Tak se pojďte podívat. Když sedíte 3 cm nad vozovkou, tak je to docela velký sešup. Dělávali jsme gymnastiku, jogu a takovýhle ty holčičí věci, ale nejdůležitější jsou ty minikáry. No. Rodina, přátelé, které některé považují za svoji další rodinu. To všechno a ještě mnohem víc jsou minikáry. Sport, jenž dokáže rozpumpovat závodní adrenalin na naprosté maximum a zároveň vytvořit neopakovatelnou atmosféru, na kterou nelze zapomenout. Historie nevšedního motorsportu se začala psát už před 100 lety v Americe a minikáry si tam dokonce střihly roli v němém filmu po boku komika Charlieho Chaplina. V Československu jsme si museli však na minikáry počkat o něco déle. Všechno začalo na venkově, hodila se každá zapomenutá kárka nebo odložený kočárek. Tak vznikly první minikáry plné neotřelých technologií a řešení. Ty mohl mladý konstruktér většinou rychle porovnat s ostatními. V polovině 60. let 20. století se u nás hromadily poměrně dost úrazy dětí na různě po domácku vyráběných strojích. A proto redaktoři časopisu ABC vytvořili takový plánek, jak si vyrobit svoji minikáru. Tehdy tomu ještě říkali hurtovnice. Ale začali organizovat různé závody a právě od té poloviny 60. let se u nás organizovaně závody jezdí. Minikáry jsou dodnes jediným motorsportem bez motoru. A na co minikáry jezdí? Pohonnou hmotou těchto krasavic je jediný odraz nohou od země při startu a gravitace. Jak zkušení jezdci říkají, motor ti nějaké ty chyby při závodě odpustí, ale minikára je nepromíjí. Cit pro tu jízdu a cit pro brždění, protože tím, že minikára nemá motor, tak jakmile jezdec provede nějakou větší chybu, někde si to víc takzvaně přebrzdí nebo mu to někde uklouzne, tak už nemá moc šancí to dohnat. S tím souvisí také čistota stopy, kterou jezdec jede, protože ta je velmi důležitá a jakmile je jezdec někde trošku pozdě a tu stopu neprojede tak, jak má, tak ten výsledný čas bývá daleko horší. Většinou, když kluci se zeptají a jim řeknu, že jezdí minikáry, tak nevědí a když jim to vysvětlím, tak si myslí, že to je strašně jednoduchý, že by to zvládli a že to je úplně jednoduchý, ale ve skutečnosti to tak není. Ovládání minikáry je možná na první pohled jednoduché. Řídíte prostě vozítko se 4 koly a brzdou. Ale v minikárových slalomových závodech, které jsou v Česku nejpopulárnější, nejde jen o to pustit to plnou parou z kopce dolů. Jedná se o technicky náročnou disciplínu, při které je zapotřebí maximální soustředěnost. Trať více či méně má, řekněme, ani od těch 400 až třeba po těch 700 metrů. To, co jsou v České republice, to, co jezdíme, takže půl kilometr, necelý kilometr jsou tratě. Na trati samozřejmě jsou 3 slalomové úseky, které se skládají z plechovek, která je červená a zelená. Červená se jezdí z pravé strany, zelená se objíždí z levé strany. Pokud plechovku shodíte nebo objedete ze špatné strany, pak jsou vám k výslednému času připsané trestné vteřiny. Nevím, jak to máte vy, ale já jsem jen smrtelník. A tak se mi občas plete levá strana s pravou. No a barvy jsme u nás doma vždycky viděli trochu jinak než zbytek světa. I proto jsem se rozhodla vyzkoušet si jízdu mezi plechovkami spolu s nadupanými profíky. Takže když potkám červenou, tak bude tam. Tak bude tam. A ty ji takhle objedeš. Když potkáš zelenou, tak bude tam a ty ji takhle objedeš. Výkon při mé první zkušební jízdě v minikáře mě nijak nepřekvapil. Rychlost 10 km v hodině a celkem dost odražených plechovek.
Na minikárách se může závodit od 4 až do 99 let. Každý závodní den si své jízdy odjedou všechny věkové kategorie, takže se zabaví celá rodina, jako v případě Švajdových. 3 generace. Já, jako nejstarší, moji 2 synové a vnučky a 1 vnuk. Mělo to volán, brzdu, jezdil se z kopce, někdy docela rychle, takže to bylo takový jako pro 7letého kluka hodně jako záživný. Švajdovi mají na svém kontě desítky titulů a cen. Pro mě dneska, že tam jezdíme celá rodina. Asi bychom se ani třeba neviděli, nebo nevidíme se přes týden a o tom víkendu se někde sejdeme na ty trati a vidíme se všichni, jsme tam pohromadě. Kdo nezávodí, ten se stará o kvalitní depo pro celou rodinu. Příkladem je i manželka Zbyňka Švajdy, která je tak nedílnou součástí celého minikárového světa. Jsem začala jezdit jako doprovod se svojí sestrou, poznala jsem svého manžela a vdala jsem se na minikárách. Na minikárách jsem porodila 2 minikárové dcery, které jsou doslova odnošené a pomalu i narozené na minikárových kopcích. Takže já si neumím představit svůj život, který jsem ve velké většině na kopcích a s minikárami strávila už jinak. Oheň v očích, jako když ladili svůj první rozebraný kočárek. Na závodech minikár panuje jedinečná atmosféra. Nešidí tady ani můj největší vášeň. Rakvička! I to byl jeden z důvodů, proč jsem si chtěla zazávodit. S kamerou jsme vyrazili do obce Žaltice v jižních Čechách, kde se konají snad nejoblíbenější závody. Žaltická trať je velmi specifická, a to především kvůli svému mírnému začátku. Skvělý odraz na startu zde hraje tu nejdůležitější roli. Když ho člověk zvládne a už se dostane do té slalomové části, tak zase naopak ta trať je hodně rychlá, úzká, takže dalo by se říct vlastně adrenalinová. A to je přesně to, co potřebuji. Adrenalin. Můj odraz je v porovnání s ostatními jezdci poněkud slabší a celkové usedání do káry připomíná spíše hrdiny filmu Kokosy na sněhu. Překvapivě ale po několika jízdách začínám i v rychlosti, která se neustále zvyšuje, rozeznávat strany i v kombinaci s barvami. Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. A to neříkám jen proto, že jsem skončila na posledním místě asi ve všech kategoriích. V případě minikár tohle moudro platí snad dvojnásobně, protože atmosféra, která tam vládne, je opravdu jiná liga.